náročný na kondici, samozřejmě jsme pořád v přípravě, takže přes týden dvoufázové tréninky a vždycky ten zápas je takový s trošku stuhých noh, ale tak vyhráli jsme a je to určitě pozbuzení do další práce. No. Vždycky vstřelený gól nebo i asistence pomůže do sebevědomí a do další přípravy, takže určitě to pomůže. Zátěž zatím v pořádku, zvládáme všichni, myslím, nikdo není zraněný, takže je to všechno většinou na hřišti, nějaké doběhání nebo náročnější hry, 8-8 a takhle, takže je to příjemná změna, že neběháme nikde v parku a je to určitě lepší být na hřišti. No. Asi bych byl radši na jedné pozici, ale jakoby nehraje to úplně nějak velkou roli, protože když mě vždycky trenér někam postaví, tak se budu snažit zahrát nejlépe tam, kde to zrovna bude. V pondělí máme zase dva tréninky, v úterý už před zápasem jeden, takže potom tam určitě vždycky je lepší hrát ten zápas, než jenom trénovat a mít tu zápasovou praxi.